sobie. Prosím vás, mám nový pas biometrický. Tak. Ty taky mám. Ty máš ještě klíč do e-banky? No jasně. Máš legraci. Jo, tak ty můžu hlubět. Já ti zlobím na výjimko. A to ještě nemáš přes mobil jako všichni. Ne, protože mobil mi kradu stejně, jak mi dneska ukradli peněženku. Takže. Jsem to moc nemá. Česky jsem tady prostě. Ale Mario, tam trošku se. To je na nás tady ještě. Jo. Ještě jednou děvčata sem, takhle do... Ať je dobrý, super. Ještě tady... Tak, naš...